Vítejte u dalšího pokračování ze hry Operace Flashpoint a je před námi další díl z této retrosérie. Minule se nám podařilo osvobodit hlavní město a dobít zpátky Viktorovu kancelář, že jo? No, dobře, to asi není úplně to nejdůležitější, ale každopádně hlavní město bylo osvobozeno. To je naprosto super a je to skvělá zpráva a vítězství je na dosah. Tak pojďme na další misi a uvidíme, co nás ještě dneska čeká. Hádám, že stále ještě nás čeká taky letiště, že jo? Jo, to pořád mají. Další mise se jmenuje Past. Tak pojďme na to, snad to není past na nás. To by bylo špatný. No jo, byl to tuhej boj. Teda ty si žiješ, kamaráde. Jo, ale zbyl tu Pogubovi pěkný smrad. Bude trvat léta, než ho vyvětrám. Jestli vůbec někdy. Co dál? Jedeme na západ? Asi jo, podívej. Hlavní město je naše. Někteří prchli na sever, ale s těmi se vypořádají menší oddíly. Guba má poslední dva opěrné body. Petrovice, druhé největší město na ostrově, a letiště. Tam má hlavní síly. Takže Petrovice? Takže Petrovice, měl bych jeden nápad. Malá výzka poblíž Petrovic. No, tak to se zvědav, jaký nápad má teda Viktor. Takže úkolem mise je zničit poslední velkou základnu nepřítele v Petrovicích. Začínáte v malé výzce na východ od města. Máme tady spousty úkolů opět. Připravte léčku, z východu přijede obrněná hlídka, BVP a tank a bude projíždět vesnicí do města. Zastavte ji za každou cenu. Jo, takže to máme tady a obrněná hlídka jede, jo, od mostu, jasně, od Davle. Dobře, potom po akci přijede od severu naše jednotka, která převezme roli vracející se hlídky, zastaví ve vesnici a bude čekat na rozkaz 001. Pak vyrazí do města. Uvědom si, že když zničíš hlídku, Rusové budou naše tanky považovat za své a vpustí je až do základny. To je dobrý! Další tanková skupina Tiger čeká na jihovýchod od města. Vyrazí, když zavláš 002. To máme teda tady, ty jsou kousíček od města opravdu. Takže tam budou hnedka. A nakonec zautoč na město a vybij nebo vyžení všechny Rusy. Další proviant a tanky jsou uklizeny v záloze. Chceš-li, využij jich. No, určitě využijeme a hádám, že tady se tak nějak promítne, jak jsme si vedli v minulých misích, že jo? Podle toho tam teda něco budeme mít nebo nebudeme mít. Co popisek? Naše ofenziva probudila celý ostrov a všude se bojuje. Hlavní město je naše. Teď útočíme na druhé město za řekou. Vymysleli jsme malou lest. Gastovsky nám se svými lidmi pomůže a vyhodí do vzduchu hlavní rádiostanici nepřátel. Rusové budou několik minut bez spojení a my můžeme zaútočit na hlídku. Jo, takže Rusům se vrací hlídka, my ji zničíme a nahradíme ji přímo našima tankama, který jsme jim už někdy dřív ukradli. A ty tanky potom vyjedou do Petrovic a nepřítel si bude myslet, že to jsou jejich tanky. Proč ne? Pokud to všechno opravdu vyjde tak, jak by mělo, tak proč ne? Kolik nás je? 7. No ještě, že nám dorazily nějaký posily, protože minule jsme měli pořádně velký ztráty. 2, 3 teďka už nemají sniperky, mají jenom nějaký FNFL a HKčko. No a další, co dorazili, nemají v podstatě nic, takže je musíme pořádně vyzbrojit. Tak jo, jdeme na to. My sami si vezmeme M21, protože je do ní víc nábojů a jestli se potáháme raketomet AT4, tak je fajn mít víc nábojů do té sniperky. Pistoli si necháme Beretu, ta je dobrá. Dalekohled, brýle nočního vidění asi nebylo potřeba, že jo? I když počkat, vážně chceme raketomet AT4? Když budeme přepadávat tu hlídku, nebylo by lepší přepadnout ty náložema?
Já si myslím, že jo. Víte co, já ten raketomet nechám na skladě nebo ho dám nějakému spojenci a my si vezmeme nálože. Jo, nálože. Konečně si je taky vyzkoušíme nějak jako trošku víc, že jo. Takže nálože, žádný raketomet. Nebo víte co, vezmeme si k sobě RPGčko, ale bez raket. Nějaký rakety si když tak najdeme. Dvojka. Ta si nechá to, co má. Trojka taky. Čtyřka si vezme raketomet AA a k němu teda jednu AA raketu. A pětka si vezme... No, další AAčko radši ne. Pětka si vezme tu AT4, co jsme měli my, a k ní si vezme další raketu. Šestka si vezme opět raketomet RPG NH75, ale teda trošku nám ty raketomety docházejí a spousty raket. Sedmička, další raketomečík. Jo. Tohle bude drsný, jako jo, myslím, že dobít Petrovice to asi nebude úplně jednoduchý, jestliže je to druhý největší město a potom už chybí jenom letiště. Vítězství je opravdu na dohled, to je skvělý. Tak ještě musíme tady těm novým dát nějaký pořádný zbraně, protože přeci tam neporou z AK-47CZ. Ne, že by to byla špatná zbraň, to určitě ne, ale myslím, že potřebujeme něco malinkato lepšího, takže jim dáme sniperky. Určitě uděláme asi dva raketový snipery, že jo? Jo, to se mi líbí. A k tomu ještě dáme Steyr AUK 6C a 7C taky. Prostě co nejlepší vybavení. Na to, že prostě nějaká skupinka partizánů jenom, že jo, i když ta v tuhle tu chvíli už jako je to trošku o něčem jiným než z začátku, tak máme hodně brutální zbraně, ale to i díky našim americkým přátelům a díky tomu, co všechno jsme si už získali. Tak, jsme tady, výborně, takže zastav tanky. A oni jdou tady odsaď. Jo, za jak dlouho, že tady budou? Co to bylo? Co to bylo za výbuch? Just třeba blížce. Mám tu čest oznámit vám, že ruským Aha. telekomunikačním centrem otřásl moudný výbuch. Než to opraví, jsou naši přátelé ve spojení. Odhadují to tak na 5 minut. Přepínám. Rozumím, městřábe. Dobrá práce. Konec. Já jsem si říkal, co to je. Tak jo, rychle dáme nálože k té benzince. A jakmile tam pojedou, tak to odpálíme a když to nevíde a nějaký ten tank přežije, tak se o to postarají naši raketomečíci, máme jich fakt hodně. Zatím ale nestřílejte. Doufám, jestli jenom k té benzínce vůbec dojít, jo. Máme 5 minut na to, abychom tu hlídku zničili teďka, jo. No, to je trošku nepříjemné. Ale dobře, snad to půjde. Tentokrát konečně ty nálože využijem taky. Jedna nálož bude přímo před benzinkou, takže přesně budeme vědět, kde je. Další dáme tady trošku jako do strany. Bohužel tady, když ty nálože odpálíme, tak se odpálí všechny najednou. A další dáme trochu dozadu. Má BVPčko a jeden tank, takže pokud pojedou za sebou úplně v pohodě a nebudou nějak připravený, tak tyhle ty dvě nálože je dostanou. Pokud by jeli vedle sebe, tak toho druhého dostane ta nálož vedle. A nebo výbuch celý benzinky. To už je tak nějak jedno, že jo. Hlavně, abychom je prostě dostali. Tak snad to vyjde. Jo, teď ještě se musíme schovat, aby nás neviděli, že jo. Jinak si myslím, že to celé je tak trošku k ničemu. Tamhle ta budova vypadá, jako jestli do ní dá vejít, takže... Jo, do ní se schováme, to bude dobrý. O tam teď máme výhled na nálože a zároveň by nás oni nemuseli hnedka vidět, až se budou blížit. Co tam máme u vás? Neříkejte mi, že to je všechno, co jsme dostali. Já chci tu T-55, co nám přežila minule. Byla na tom ještě dobře, jenom neměla náboje. Tu nám museli nechat, že nám ji nechali, prosím. Že nepůjdeme dobíjet Petrovice bez tanků, teda takhle jako, tanky tam budou, ale otázku je, jestli budeme mít tanky, které můžeme vyloženě my řídit a naši spojenci, kterým přímo velíme. Tak jo, čekáme na hlídku a... Nevím no, jako asi by tu pomalu měli být, mrkneme na hodinky. To jsem se nám měl podívat, když nám náš americký kamarád řekl, že odpálili tu rádiostanici, že jo. No dobře no. Pak tu máme co? Jo, Tiger vpřed, 002. No to zatím nepotřebujeme samozřejmě, ale určitě se nám to potom bude hodit. Rota Tiger. Ty jsou fakt strašně blízko, jak to, že o nich nepřátelé nevědí? Jsou asi pod nějakým kopcem, ne? Když tady vidím takhle ty čáry. Bo na kopci naopak jsou. Ne, to je blbost, to by je přeci viděli. Nevím, kde tam jsou, ale někde tam jsou. Snad na nějakém dobrém místě. Jinak tady vzadu, až máme tanky a zásoby, tak tam snad ta T-55 bude přeci jenom. Ten UAZ není všechno, tady máme jenom bedny s municí a UAZe. Dál, až máme ty lepší věci, ty kvalitnější věci. Stále čekáme na tu hlídku. Už jedou, už jedou. Jedno BVPčko, jedna T-72 přijíždí po silnici od východu. Opakuji, BVP a T-72 od východu, přepínám. Jasně. Rozumím, Sojko, jdeme na to, konec.
Počkat, ale Sojka je kde tentokrát? Jako, abych věděl, kde teďka jsou oni. Tady není vyznačený, kde je Sojka, abych věděl, kde se nachází nepřítel, ale předpokládám, že u toho lesa. To je sakra dobrý místo. Tady bychom je mohli přepadnout, bylo by to ještě lepší, ale hádám, že Sojka teda bude někde tady. Předpokládám, jo. Je to ideální místo pro sledování cesty a zároveň o něm snad nemusí hned vědět o tom našem průzkumníkovi, že jo? Tady pak je máme. Musíme hlavně dát pozor, co dělá čtyřka, protože čtyřka má právě ten má A raketomet a pětka má ten AT-4, takže čtyřka, pětka nemůžou útočit na nějaký BPčky nebo takový nesmysly, ale třeba na T-80, T-72, jo. Ale prostě ta AT-4 nepadla na fakt něco slabýho. A už jedou BPčko. Jedou po cestě. Nejsem si úplně jistý. Já jsem si možná měl ještě doplnit rakety, že jo? Jo, jedou po cestě jen. Ta mezera tam je docela dost velká. Tak pojďte. Sakra. Co to bylo? Co tam vyskákalo z toho tanku? Já jsem se tak jako vykouknul, abych jim dal úkol a hnedka schovat. Dvojka, trojka se na to BPčko dostanou. No tak pojďte, pojďte. Dobrý, BPčko nic netuší. Dvojka, trojka, dostaňte ho už konečně. Tak pěkně. Dobrá práce. Ryška volá obrněnce, tanky jsou zničeny, můžete se do toho dát, přepínám. Obrněnce Ryšce, rozumíme a startujeme. Za chvíli jsme u vás, konec. Jo, to vypadly členové posádky, když jsem to odpálil, jo, tak to je hustý. A ta T-72 je úplně rozmačkaná na šrot. A brýle NV, další do sbírky, hoděj se. Jo, to jsou členové posádky z té T-72. Oni jeli jako s moc velkou mezerou, já jsem chtěl tak nějak, aby to zabralo v oba, ale bohužel to nešlo. Tak hlavně, že ta T-72, ta je přeci jenom silnější. Dobře, takže máme první úkol splněný, to je dobře. Připravit laječku, jo, to máme. Paráda, takže to jde zatím podle plánu. Teďka můžeme potom teda poslat tam naše tanky, přímo do Petrovic a já teďka povolím spojencům střílet a půjdou se mnou omrknout, co tu vlastně máme. Tamhle vidím nějaký bedny, tam hádám budou rakety, až doplníme rakety, budeme mít teda do raketometu aspoň něco, čím můžeme střílet. Možná bych to dokonce udělal tak, že bych si prohodil s tím spojencem, co má tu AT-4 raketomety, abych já měl tu AT-4 u sebe. Vždycky s tou AT-4 jsem takový trošku jistější, jako jo. Jo, jsou tady RPG rakety, to znamená, že já to udělám opravdu tak, že já položím raketomet. Čtyřka, ne, pětka vlastně. Pětka si ho vezme. Na 6. hodině obrnění transportér, ale to jsou ty naši, ne? Jo, to jsou naši, VP a T-72, jasně. Už jdem na to. Tak, teď si vezmu já AT-4 a mám k ní i moji raketu, že jo? Prosím? Jo, výborně, je tam. Tak. V tuhle chvíli teda můžeme, no máme toho UAZ tady, což jako parádička, ale no já si ho vezmu, já se s ním projedu, jo. Spojenci, vy poběžte za mnou, já se s ním projedu. A půjdeme se podívat, co tu máme za tanky, jo? No tak proč ne? Minule nám T-55 zachránila tak nějak jako kejhák, takže proč ne? Máme tu dvě T-55, které můžeme použít, jo? A tohle určitě nechci si nasazovat. Takže to znamená, že tam koho dáme do těch tanků? Dvojka, trojka... Jo, dvojka, trojka, jeden, čtyřka, pětka, druhej. Počkat, tohle snipery. Jsme na místě. Stačí říct a vyrazíme. Uložení, no skvěle. Ta česká sedmička tam jde. Pětka, čtyřka mají totiž sniperky a ty prou se mnou. Pětka, čtyřka se mnou do UAZu, pojďte. Mě napadlo, mohli bychom taky spojence poslat v tom BFPčku, který přijelo, aby tam takový skákali v jejich základně. To by bylo hodně hustý. Nebo dokonce my sami bychom se tam mohli takhle dostat. No, nevím, asi se mi to úplně nechce riskovat. Co kdyby ten náš super plán nevyšel? Tak jo, takže teďka pošleme ty naše tanky dopředu. Ty, co jsou jakoby převlečený za tu hlídku. Ryška obrněncům, do toho chlapci, hlavně se tvářte nenávadně, konec. Obrněnci Ryšce, rozumím.
dorážíme. Konec. Výborně. A mezi tím naše 2T-55 tanky pošleme. No, kam je pošleme, no? Že by sem. Jo, pošleme je na tuhle stranu. Ty dvě TP zábytky půjdou tady odsaď. A odsud půjde Rota Tiger. A my půjdeme prostředkem s těma, co tam teďka projedou. Takže to bude vlastně útok ze všech stran. Jenom nám to trošku budou chybět ty americký speciální jednotky teďka. No ale co se dá dělat. Tak, my se posuneme taky trošku blíž. Protože já tady podle mapy vidím nějakou budovu tady. Vypadá nějaký. Možná nějaký statek? Mohli bychom se dostat k němu, bez toho, aby nás něco zničilo. Jo, to je nějaký statek tamhle. K němu se chci dostat! To je podle mě dobrá pozice, ze které bychom mohli sniperkama útočit na město. Dobře, budeme fakt doufat, že Rusové nás neuvidějí. Jsme docela daleko ještě od města. No, 700 metrů. Ale jo, je to docela daleko! Výborně. Jsme u statku. Tak, zastavíme, 4-5. Počkat. Pětka, ven. Tak, skvěle, naše T-55 teďka jedou nahoru, to je dobrý. A 4-5 teďka, tam už se střílí. Tak teď nevím, vyšla nám ta naše lest. Něco mi říká, že ne, tamhle je T-72, která je sakra nepřátelská. Mám pocit, že naše past byla odhalená a tamhle ji doletí vzduchem. Pojď tref. Tak teď nevím, jestli to zasáhlo. Vypadalo to jako, že jo, protože to s tím tankem tak jako pohlo, ale... No dobře, Tiger vpřed! Myška Tigrovi, vyrazte vpřed a palte po všem, co vypadá jako Rus. Jenom pozor na naše tanky, přepínám. Tiger rozumí, jsme tam během půl minuty, konec. Tak a my jdeme odstřelovat, pojďme na to. Dobře, to máme jeden kulomet. Nebo tam ze 4 kulomety jak minule. No dobře, tak to vypadá tím dobře. 4-5 vpřed. A ty naše T-55, taky útok. Před na Petrovice, honem. Tady jdem do tak jakoby, jo, spod kopečka, to je fajn. Raketomečík, já ho vidím. No tak. Dobrý. Možná jsme právě zachránili nějaký náš tank a slyším tam brutálně moc výbuchů. Bitva je v plném proudu. Kde je kulomet? Pětka to má za sebou, dostal ho nejspíš ten kulomet. Jo, ten tam je až jakoby za tím kopečkem. Tak to nevím kam pětka zrovna teda naběhla přesně. Ale se čtyřkou pokračujeme dál. S těma sniperkama se zase nedá až tak moc, jak jsem doufal tady. Tak, výborně, přijíždějte naše T-55 z druhé strany. Sakra. No. Tady to teda pěkně bouchá. A nejenom tanky. Ale ty budovy docela dostávají. To bylo, doufám, něco jejich. Vždycky doufám, když něco vybouchne, že to je něco jejich, jako jo. Oh, tam jsou náboje hnedka, jo, na kraji. Tady už je opevnění. Jako možná jsme trošku uspěchali ten útok tanků, ale zase na druhou stranu jako jak by začali střílet na ty naše tanky, které se tam proplížili, tak už jsem nemohl čekat. Sakra, tady se střílí. Naštěstí to jsou všechno naše tanky, skoro. Kolik mají těch raketomečíků? Já ho nedostal. A přitom si myslím, že spojenci by docela ocenili, kdybych ho dostal. Dobrý, ten to má za sebou. Ne! Nedostaneš mě! Dobře. Jako asi bych tady trošku teďka víc ocenil třeba ten Steyr nebo XM-ko s optikou, jo, ale i tou sniperkou to docela kosím, takže zatím dobrý. To máme na sebou. Naše dvě T-55, které máme na starosti, ještě žijou, to je fajn. Rota Tiger mám ale pocit, že je úplně na kusy. No, to nám ještě dvě žijí.
Raketomečíka mám. Dobře, je podle mě dobrá chvíle to co nejrychle uložit. Sice právě jsme ztratili jednu TPS-5, ale to nevadí. Uložíme si to a pokračujeme v útoku. Dobře, sniperka prostě neřeší všechno. Tady jsem si sniperku neměl dávat, to byla chyba. To byla velká chyba. Ale já chci zdravotníka. Proč oni furt mají zdravotníky, ale my ne? To je hodně nefér. Není tu nějaká jiná zbraň, kterou bych si mohl rychle vyměnit za tohle? Co? Tady jsou bedinky, co tu mají? AT4. Vezmu si náboj do AT4. Jinak tu nic není, sakra. Tady by asi byly jenom náboje k jejich zbraním. Dobře, zdravotníka jsme dostali. Jenom si přebiju teda, dochází nám trošku náboje. A přemýšlím, že sáhnu po AKčku. Víte co, radši jo. Já si tady na tohle to vezmu AKčko. Tamhle to jsou asi naše tanky, co jeli právě, ta rota Tiger. Dobře, pokračujeme pomalu do města. Tam na někdo je. Dobrý, toho mám. No. Dobře, pokračujeme dál. Postupujeme vpřed! Čtyřka ještě žije, jo? Tak čtyřko, pojď do města nám pomoct, teda... Tak doufám, že přežiješ, jo, ale pomoct nám. Oni tam mají nějaký tanky ještě. Oni sem přijeli s nějakýma tankama ještě! To nejspíš přitáhli od letiště, že jo? No, zatraceně. Asi abych si připravil tu AT4, že jo? Radši si tam nabiju raketu. Myslím, že ji budu ještě potřebovat. A naše TPS-5, která ještě žije, ta by taky mohla trošku jako přiložit ruku k dílu. Co tamhle je? Ten to má snad za sebou. A jo, BVPčko. A to je 72. O, sakra. To je T-80 tady! Teď ještě, že mám tu AT4. Ten dostane. A pryč, pryč. Pryč, pryč, pryč! Oni přitáhli nějak moc tanků tady! Tady jsou snad ještě líp připravení než u toho hlavního města. Není tu nějaký raketomet? Je tam T-80! Co to bylo? Něco jí zničilo? Ne! Naše TPS-5 si poradila s jejich T-80! No mé, nevěřím. A tady je raketomet RPGNH. Ještě že tak. Ještě že ten Rusák zemřel právě tady. Sakra. Nebo co, zničilo tu T-80? Nebyla to naše TPS-5, nebo jo? Jako tu T-80 jsme dost poškodili, že jo, předtím, tou AT4, takže kdo ví? Já mám pocit, že mi tu něco jede. A já nemám nabito! Dělej, Viktore, nabí! Tady jsou dost velký problémy s jejich tankama. No, kde pak jsi BPčko, ukaž se. Mají tu vůbec ještě vojáky? Mám pocit, že ty někam pomizli. Prosím, že jsem ho... Ne! Já jsem tak doufal, že jsem ho dostal. Nebo aspoň vyřadil z provozu. Ne, dostali nás, tak načíst. Tak ještě jednou. Dobře, takže oni sem přitáhnou hromady tanků a to je sakra velký problém. Asi takový jaký problém teďka mám s tou sniperkou. Teď to vůbec není šťastná volba. Kde střílel ten voják, já ho nevidím. Tam vzadu, za tím kulometem je. Já ho tam nevidím a on mě vidí! Ne, ne! Tak ještě jednou. No dobře. Tohle je těžší než to hlavní město. Tady naše tanky to totiž tak dobře nezvládly. Ta past, kterou jsme připravili, podle mě... Byla o dost horší než ten útok předtím s těma americkýma speciálníma jednotkama a dalšíma, co nám tam tak jako pomohli, jo. Mám pocit, že ta past se ne úplně vydařila. Dobře, jsme tady, já si vezmu jednu AT4, ta je potřeba. Ideálně bych si vzal nějaký AKčko, abych měl něco, čím se to tady dá jakože opravdu čistit v tom městě.
Sakra, ten zdravotník. Blbě se s tím střílí, zdáží se nám ještě teďka už klepe ruka, protože Viktor je zraněný. 3 o'clock, unknown, target 500. Dobře, pokračujeme dopředu. Já potřebuji být v té hlavní cestě. Oh, ten kulomečík tam, a už jedou tanky. Jo, T-80 je tady. Připravit rychle! To jsou posily z letiště nejspíš. Já už jsem se bál, že trefím ten strom. Já jsem si fakt už myslel, že trefím ten strom. Ten nemá raketomet? Ne, ten nemá raketomet. Ten kulomečík tam ještě stále. Mám ho? Běžíme, běžíme, běžíme honem! Naše tanky ještě... Jo, jeden žije, druhej ne, jasně. A ta čtyřku? Rychle! Budeme ji potřebovat? Ještě ji musíme taky nabít. Tak jo. Náš tank nám musí pomoct. Já vím, že jeho šance nejsou moc veliký, ale musí nám nějak s tímhle tím pomoct. Tohle je dost velký problém. Pojede jim dozad. A já si pohlídám ten tank, co teďka jede. Teď jsme T-72, že jo? Tak jo, toho si pohlídáme. Tady nám vykoukne, že jo? Určitě jo. Tak pojď. No i když... Ne, on jede spíš... On jede přes támhle tu zítku, mám pocit. Jo. Ne, to je ta T-80. My fakt tímhle tím raketometem zničíme T-80 na jednu jedinou ránu, to je dost dobrý. Nech tamhle ten opuštěný tank, to je náš, jenom posádka zemřela. No vydá, tohle je trošku silnější než to RPGčko, které jsme předtím tu T-72 nedali na ránu, že jo? Útok, všichni na BVPčko, dostaňte ho! Tohle by mohla zvládnout naše T-55, ta by mohla teďka. Já mám pocit, že oni vyřadili posádku toho BVPčka. Oni vyřadili posádku toho BVPčka. Ale jo, dorazí ho. Trošku škoda no, ale tak dobře no. Trošku škoda. Vezmu si další AT4. Kdyby náhodou měli nějaký další tanky chuť ještě přijet. A tamhle ještě nějaký dva tanky jsou, ne? Pošleme naši spojence prozkoumávat město. Mám pocit, že nám jinak nic neustalo. Ani z toho přepadu, co jsme jakože plánovali. Ani prostě z té Roty Tigr, ta je myslím úplně na kusy, Rota Tigr je úplně na kusy. No jo no, to je ten rozdíl v tom, že minule se nám jako na odpor nepostavili nějakýma tankama, ale tentokrát těch tanků tady měli hodně. To jsem slyšel ty výbuchy předtím, vidím tady všude ty zničené tanky. Tohle byl trošku větší tankový souboj, bohužel pod naším přímým velením jsme měli jenom zase dvě T-55. A já možná pro tu jednu T-55, která ztratila posádku, se vrátím. Na třetí hodině člověk. To nebude přátelský člověk, že ne? To nebude přátelský člověk, ale spojenci ho dostali, takže je to v pohodě. Naprosto v pohodě! Jo, to bylo tamhle, že jo? No jo. V jakém stavu je ta naše T-55? Hádám, že v moc dobrým ne, když posádka to má za sebou. Těch rusáků tady. Naštěstí to má všichni už za sebou. To asi zvládli naše T-55. Víte co, jako ty naši spojenci... Podle mě teďka s těma T-55 si vedou fakt dobře. Tam je nějaký další voják. Tahle T-55 má úplně zničený dělo, ale jed se snídá. Ten náš spojenec, jak se tam vystoupil. Počkat, já chci jeho zbraň. Protože tenhle spojenec má HKčko a já chci to HKčko. Oh, pěkně. Oni mají ještě nějaký kulomet tam někde? No dobře. Každopádně s HKčkem to bude o dost líp, si myslím. A s tankem, který je na šrot. Náš sniper, který tady běhal, to má za sebou, bohužel. Už zbývá jenom ta jedna T-55. No a ta T-55, kterou teďka máme my, kterou teďka řídíme, ale ta nám moc jako asi nepomůže, že jo? To znamená, že já si někde tady vystoupím a půjdu té naší T-55 se pomoct. Než ji tam někdo dostane. Co tahle ta zbraň, co umí? Automat, anebo prostě po jednom. Tak dáme automat. Zásobník je na 20 nábojů, jo.
Dobře, dobře. Co to sakra je? Nejenom, že to zní úplně strašně bizarně, ale... Proč to toho důstojníka nedostalo? Tyjo, náš tank tam proti něčemu tvrdě bojuje. Dobře, takže tohle bude spíš na střelbu po jednom, hádám. Dobře, po jednom musíme. Automat je nesmysl u téhle zbraně. To je absolutní... nesmysl prostě, jo? Automatem ne. Dobře. Spojencovi dochází náboj. No nedivím se, do čeho tam takhle moc střílí? O, to je zase ten krásný baráček, který jsme využili i na letišti. To se mi líbí ovšem. Po čem se to tady pálí? Spojenci, po čem to sakra stříte? Vy stříte na ten kulomet, že? Jo, možná si ještě pamatujete na náš útok na Modravu, už tam naši spojenci byli tak nějak jako vždycky úplně vynervovaný z toho, když tam byl nějaký kulomet, i když u toho kulometu už ani nikdo nebyl, tak stejně spojenci z toho byli úplně vedle. Tamhle to je zničený nebo to žije? Vypadá, že to není zničený, to je BRDM! Tím jsme přeci jeli tehdy na letišti. Tolik vzpomínek na misi s letištěm a tamhle BPčko! A to vypadá na použitelný BPčko a to chci. Jenom vysekáme ty kulomety ven. Ať spojenci z toho nechytají záchvaty v steku. Jo, on totiž tady ten kulomet u nás ještě furt se tváří jako nepřítel. Já si vezmu to BPčko, to se mi dost líbí totiž. Nevím, na koho se střílí, ale s BPčkem to snad zjistíme. Tohle je dokonce vylepšená varianta BPčka. Je to BPčko 2. To znamená, že nemá dělo, má rychlopálný kanón a zároveň má velký raketomet nahoře řízený, který je úplně super. A nevím teda, proč Viktor do toho nastupuje ze spoda do toho tanku, ale proč ne na druhou stranu. Tak, tohle je úplně luxusní věcička, kterou využiju na to, abych pomohl našim spojencům se zákeřným kulometem. Tak, a teď... To tady budeme muset asi trošku projet, protože jsme úplně u stejného problému, jako jsme byli minule. Mise nekončí, někde tu je nějaký nepřítel. Budu se podívat sem, kam střelili naši spojenci, třeba tady něco je. Třeba jsem střelil z dobrého důvodu, mám pocit, že tohle jsou ty naše tanky, které přijeli, no ty teda dopadly. Ty dopadly přímo strašně. Ta naše past... No, nevím. Fakt jako, myslím, že tohle nebylo úplně super. Abym tam výbuší náboj do toho kanónu. Jo, tady je spousty jakoby bedínek s raketama nejspíš a s minama. To jsou ty bílí, ty jsou většinou s minama a náložema. Dobře, ale mise stále nekončí. To znamená, že je tu nějaký nepřítel a ačkoliv je to divný, nepřítel by mohl být klidně jeden z těch kulometů. Jo, to znamená, že já ty kulomety musím zničit. Dobře, tam ty dva už jsou zničený. Tak, jedeme ještě k těm dalším, u kterých jsou spojenci a naše spojenci zatím pošleme sem dozadu na průzkum. Protože tu někde máme ještě nějakého Rusáka a my taky ještě uděláme takový kolečko kolem Petrovic v našem nově získaném BVPčku, který se mi strašně líbí. S tím raketometem nahoře se mi líbí ještě víc než normální BVPčko, tohle je fakt jako krásný. No, ale kde jsou nějaký nepřátelé? Tamhle zní náš tank. Jinak tohle je to město, kde jsme úplně začínali, kde jsme čekali tehdy na ten autobus. A na druhé hodině nepřátelský voják. Tak tam někoho naši spojenci našli. Jenomže už nemají náboje do kulometu, takže já jim musím pomoct. Už jenom jako kvůli tomuhle, naprosto miluju BVP 2. A mise splněná, tak teda moc jsme si BVPčko neužili, ale... I ta jedna rána, nebo dvě, tři, nebo kolik jsem mi tam jako do toho vojáka dal, rozhodně stáli za to. Mise splněna, Petrovice jsou naše, hotovo, za cenu značných ztrát se nám podařilo Petrovice dobít. Tady ty ztráty byly naprosto neskutečné a doufám, že ještě máme co nasadit na to, abychom dobili to letiště, protože já si myslím, že to bude právě finále. Statistika, zničili jsme 272 důstojníka, 5 lehkých raketomečíků, 2 zdravotníky, 2 kulomečíky, 3x posádku, 7x vojáka a 3x kulomet M2 východní. Ztratili jsme bohužel 4 naše spojence, které jsme přímo velili a spousty dalších spojenců v tancích.
Bylo to šílený, tohle bylo hodně tankový, no. A byl to masakr. Ale byla to velmi zajímavá mise a moc se mi líbila. Tak jo, ode mě to z dnešního videa bude pomalu všechno, já doufám, že se vám tohleto pokračování ze hry Operace Flashpoint líbilo, protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, hoďte tam ten lajčík, uděláte mi tím velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet, a nebo se můžete připojit k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Napište mi nějaký superový komentáře a já se na vás budu těšit u dalšího pokračování ze hry Operace Flashpoint. Zatím se mějte a zatím čau!